Tradiční tříkrálovou sbírku, která pomáhá naplnit pokladny diecézní charity, už tradičně podporuje město, biskupství a Plzeňský kraj. Do kostýmu jednoho ze tří králů se letos převlékl i hejtman Josef Bernard. Musím říct, že mě to moc baví. Přišel před 4 lety za mnou otec biskup a poprosil nás, jestli bychom se toho vždycky zástupce města a zástupce kraje účastnili, protože ty symboly K plus M plus B se výborně hodí ke kraji, městu a biskupství. Nám se podaří během toho většího půl dne vybrat vždycky tak přes 100 000 korun. Je pravda, že obcházíme cirka 7 institucí, firmy, úřady a občas se k nám přidávají i na ulici lidé, poslechnou si koledu a něco do té kasičky jak je hodí. Tříkrálová sbírka se pro většinu lidí z Plzeňského kraje stala už běžnou součástí začátku nového roku a jsou zvyklí koledníkům otevírat dveře i peněženky. Já si strašně vážím právě toho, že vlastně je to takový jako veřejný referendum o společné práci a ta charitní služba vlastně je opravdu služba pro veřejné účely. A mám z toho velkou radost, že teda sbírka zatím jakoby narůstá, ale taky je to vždycky o tom, že se povede i zvednout trošičku stavy koledníků, což je samozřejmě důležitý. A je to opravdu tak, že každý ten rok, já to poznávám na vlastní kůži, jak máme fantastický lidi, kteří se těší na sbírku. My nejen, že vybíráme peníze, ale zajímáme se vlastně o život lidí, takže mnohdy slyšíme životní příběhy, to, co lidi trápí, co lidi zajímá. Loni se v Plzeňském kraji vybralo 5 473 000 korun, které pak charita využívá na dobročinné účely. Co přesně s těmito penězi dělá? Ty finanční prostředky se vždycky rozdělují, takže 65% z té tříkrálové sbírky je tam na rozhodnutí přímo toho místa, kde se koleduje. 15% je na podporu sociálních služeb diecézní charity, 10% je na humanitární pomoc do Jižní Ameriky, kde máme podporu vzdělávání pro sociálně potřební děti a 5% potom je na podporu sociálních služeb Charity Česká republika a 5% je režie sbírky. Je to podpora přímo teda tady služeb domovů pro matky se dětmi v tísni, je to zároveň taky vlastně podpora i individuálně někdy dětí se zdravotním postižením nebo prostě i konkrétně podpory třeba dětí ze sociálně slabších rodin nebo z těch, kdo nemají třeba na tábory nebo na vzdělávání dětí, takže i v tom smyslu samozřejmě třeba se připravují naše záměry. Tříkrálová sbírka letos slaví kulaté výročí a od svého vzniku se vypracovala mezi nejpodporovanější charitativní akce. Tradice je stará v českých zemích 20 let a přišla k nám z Rakouska, kde zpívání tří králů je něčím, co má tradici opravdu po celá staletí. Ale organizováno charitou nás slavíme 20 let a je to něco, co stále roste a je vlastně největší charitativní sbírkou v České republice. Právě biskup Tomáš přišel za hejtmanem Karlovarského a Plzeňského kraje, aby se nejvyšší představitelé krajů i měst ke sbírce připojili a svou účastí koledníky podpořili. Není tady prvotní ten finanční obnos, ale ten symbol toho, že jak kraj, tak město stojí za touto charitativní sbírkou a tomu já skutečně velmi fandím a jsem strašně rád, že kraj i město s tím takto počítají. Ten pocit je krásný, protože těch lidí, kteří chtějí přispět na dobrou věc, tak je hodně a to vždycky potěší člověka, když to vidí. I když dá někdo korunu nebo pět, tak je to hrozně důležitý jako symbol. Chápu, že spousta lidí má hluboko do kapsy, má svých starostí dost, ale myslím si, že symbolicky 5 korun každý může dát.